Musíme. Předám kousek papíru, tak jo. Kája B. Za chvilku budete řvát, podle toho, jak budete řvát, tak se rozhodne, jestli postoupí do finále. Jste připravený? Asi já nevím. Ty vole, tak. Kája je druhá. Jo, tadyhle. Můžeme jít měřit? Ticho, jo. Tak se připravme. 3, 2, 1, teď! Jeden. 78 decibelů. Ty vole, jen těm kompi teď. A Kája P. Tady je to jasný. O něco můžeme postoupit na další dvojici. Já se hned kameru.